Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska se zahráme ten Minecraft, jak jsme se ho minule stahovali. A nebo vy jste si stahovali jiné hry. Jo? Jo, už tady máme, dáme si jinou postavičku, tuhletu. Ne, tak. Pojmenuju se profil. Další, tak, to je dobrý. Udělám nový svět. To na kreativ. Postavím si dům a potom to dám na, jak se jmenuje, Survival. Načítá se nám to. Tak já dám zatím střih. Já se vám omlouvám, už jsem tady zpátky. Vezmu si enderperly a dostanu se na tam trošku jsem dolů.